Tenhle brawler se skoro nedá naučit a já se ho dneska pokusím pušnout. Protože jste mi pod minulé videjko psali, že Colt zas není tak moc o skillu, tak dneska si uděláme push, který jste možná mnoho z vás nečekali. Ale bude to brawler, který už je o skillu, si myslím, fakt hodně. Je to brawler s plnomontáží a není to jiný brawler než náš oblíbený Dynamike, kterého já jsem si strašně rád zkoušel a strašně mě bavilo za něj hrát. Každopádně trošku jsem se za něj propadl, protože jsem zkoušel až moc, bych řekl. A myslím si, že v dnešním videjku by to chtělo trošku napravit. Proto si to v dnešním videjku vyzkoušíme a uvidíme, jak nám to půjde. Každopádně, já abych tady udělal ze sebe pořádného krále montáže, tak udělám jednu jednoduchou věc. Když půjdu tady, tak vím, že v Dynamike má ve většině videí, které jsou o takových nějakých montážích, tak má přece jenom jeden skin. Bývá tady i coach Dynamike, ale já jsem viděl hlavně tady tohodle, kámo. Takže já si tady koupím tohodle Spicy Mike, protože jsem vám to slib a říkal jsem, že si ho koupím, takže máme ho tady a to znamená, že tímhle odstartovávám naši éru. Já si tady dám ještě krásnou ikonku, která tady bude úplně speciální. Nevím, jestli ji tady najdu. Jo, je tady. Je to tady ta Dynamike ikonka. Já si tady změním oblíbeného brawlera, kámo, na Dynamika. Uděláme ze sebe úplně brutálního maina, i když prostě main nejsme, ale na tohle videjko se aspoň tak budeme tvářit. Uvidíme, jaký rank pušneme, protože tady tenhle ten skin je mega dobrý. Ještě si otevřeme jednu stardropu, já to prostě nevydržím a tady ty stardropy prostě otvírám rád. Nemám to rád, kam, když musím čekat a 10 kreditů by se mi zrovna hodilo do něčeho jiného než do fameu. Každopádně to nevadí a jdeme na naši první hru. Já uvím, jak mi Dynamike půjde, dlouho jsem ho nehrál a podle mě na něm mám i docela špatnou starpowerku, protože tohle je taková ta starpowerka, která se používá v montážích. Ale viděl jsem i hodně lidí, že hraje tu starpowerku, kde máte větší damage na ultině, jo, takže nevím, co je jakoby úplně lepší. Každopádně já zatím nechám Dyna Jump a uvidíme, co bude lepší v dlouhodobém hledisku, každopádně já tam ani nedošáhnu, takže bohužel já tady vezmu mezi tím aspoň tohle. Tak jo, máme tady dva power upy. Nice, a tady zkusím teďka udělat nějakou montáž, kámo. Takhle prostě budeme se celou dobu tvářit, jakože děláme montáž. Oj, kámo, tak to snad ne. Máme smůlu, ale já se ho naučím. Přísám, že se ho naučím. Na tuhle mapu si myslím, že Dynamike bude docela dost dobrý, kámo, ale musím prostě hrát opatrně a nesmím tak moc experimentovat, protože jinak prostě budu prohrávat a to samozřejmě nechci. A kdybych se mi tady povedla tady v tomhle videu nějaká pořádná montáž, kámo, jak by to bylo mega nice. Každopádně, já si myslím, že to bude docela hard, kámo, ale zkusíme a uvidíme, jo. Takže já myslím, že to bude jako dost těžké. Mně přijde, že můj nejlepší counter je Angelo, nevím proč, protože prostě mě zabije hrozně rychle, ale to je možná tím, že nemám žádný shield nebo něco. Ale op, no, budu se muset prostě snažit, protože Angelo mi dává hodně zabrat, kámo, hodně zabrat. Každopádně, teďka jsme to docela začali dávat, ale pozor, kámo, ten Angelo je fakt problém pro mě. Já to zkusím, kámo, zahrát tady přes to Gray. Koukejte, já tady hodím 1, 2, 3 a já si myslím, že to nemůže vydržet, že to nemůže vydržet. Kámo, ty hade. Jako na Dynamikovi budu mít ještě hodně práce, než se naučím, protože kámo, přijde mi, že zas takový talent nejsem, jo, jako podle toho, kdy hraju a kde, ale ojojoj, dobrý. Hodím tady tohle. Kámo, jako jsem zatím hodně marnej. Musím se trošku zpamatovat, protože to je fakt jako bída tohle. Každopádně máme výhru, i když to byla fakt tragédie, kámo. Tragédie, fakt jako hrůza. Musím se ho fakt naučit, bude to těžké, ale já se budu snažit. Kámo, pojdu si proto, já chci vidět bomby. Kámo, Dynamike je hrozně silný jako obecně, ale chtěl by to prostě, abych ještě trošku poladil skill, jo, protože jakmile se to ojojojojoj, tady jsem to trošku začal něco vařit, kámo, tady jsem začal něco vařit, pozor, no ale furt to teda není úplně nejlepší, jo, ojoj, on ho zabil, ale 1, 2, no nic, omandela, ok, dobrý, ale kámo, nevím, no, furt to není vončo, nejsem spokojený vůbec, zkusím si ho zabít, dám predikt, dal jsem predikt, nice, aspoň něco se mi podařilo, když už nic, no ale co se dá dělat, kámo, nic extra to není. To mě, kámo, nevyřadí z fokusu. Teďka si jdu snažit fakt jako na full a já to prostě vyhraju, ti říkám. OK, nice. Ojojojojoj. Jako nejlepší pro mě bylo možná nemít ten Dyna Jump, protože si myslím, že je tak nevyužitelný jako normální třeba ta ultina, ale nejsem si jistý, no. Ojojojojoj, nesmím tady vyžírat všechno, pojď. Co se dohýlovat? Kámo. Možná zkusíme, kámo, Brawl Ball. Já jsem Dynamika kdysi hrál jako v Brawl Ballech a šlo mi to docela dobře. Nevím, co se teďka úplně děje, ale teďka mi to fakt jako nejde, kámo, za něho. Ale koukejte, jako dostám fakt bídu, kámo. Dostám fakt bídu. Nevím, co se děje. Musím zkusit Brawl Ball, kámo. Tady to je bída, tady to je velká bída, to se mi nelíbí. Kámo, já jsem noob, já se fakt nedokážu to Dynamika naučit, to mi neříkej. Zkusíme potom zahrát, kámo, Brawl Bally a já si myslím, že tam už to půjde. Pojďme, máme tady Brawl Ball, kámo, jestli nevíde Brawl Ball, tak už nevím, kámo, co vyjde. Pojďme. OK, jeden hit. Jako u toho Brawl Ballu to bude lepší, protože tady jakoby není moc jako prostoru mysnout, jo, co si budem. Trefil jsem ho a máme ho, dobrý. Aspoň něco, vím, že to není úplně nejlepší, ale kámo, ne, nesmíme to prohrát, tohle je zrovna věc, kterou chci fakt vyhrát, kámo. Ne, donesl, co si děláš, sran.
srandu, kámo. GG, bro. Ale to nevadí, zkusíme tady hodit takhle, random. Let's go, trefa. 2, 3, let's go, to jsem trefil. Ne, ne, kámo, cože? Já jsem fakt špatný, hoši, ale ne. Nechte mi, prosím, ještě šanci, kámo, v komentářích, protože já věřím, že mám potenciál. Já věřím, že jo. Okay, hit, okay, hit, hit. Let's go, kámo, máme ho. Hodím tady ultinu. Pojď, uděláme díru velkou. Pěkně, kámo. Teďka tady máme díru, kámo, na ten, na balon. Pojďme. No, dobrý, ale kámo, ta Bibi to fakt jakože úplně kerie. Ta Bibi to hrozně tahá, kámo. Ne. No jo, no, takže tohle je zatím moje docela špatná vizitka za hlavního montáž hráče, kámo. Hodím tady bokem balon? Ne, nepodařilo se mi to ani tak. Bohužel jsem špatňák. A já věřím, že se to naučím, kámo, jednou. Jednou jo. Jednou jo, jednou jo. I když jsem fakt špatný, tak se to fakt naučím jednou. Věřte mi. No nic, další prohra. Teďka se jdu fakt hodně snažit a uvidíte to, až se to trošku naučím. Tak jo, pojď. Přijde vykoupení. Já ani nedoženu, ale mám kill. Dobrý, dobrý, dobrý. Lepší než předtím, ale furt bída, kámo. Teďka se musím vykoupit, kámo. Teďka se musím vykoupit. 1, 2, 3 a 4. Ultina. Mám jí, kámo. Omandila. Kámo, nevím, no. Furt to je bída, ale už aspoň něco trefuju. Mě zajímá, jak to bude s hypercharge. Mi přijde, že ta hypercharge bude dobrá, kámo. Že bude hodně dobrá. Tak jo, vyzkoušíme hypercharge, jak bude fungovat, jo. Udělám takhle, udělám ultinu a rozhodím ty dynamity a pojď. Let's go, kámo. Let's go, kámo. Nice, máme to. Tak jo, a pojďme. Op, ne. Ultina. Ojojoj. Nice, kámo. Aspoň něco. Furt je to hodně poloviční, ale aspoň něco máme, protože ty jo, musím říct, že nejsem nejostřejší tuška v penále, hlavně za Dynamika, kámo. A pojď, teďka, kámo, musím ukázat, že jsem váleční, kámo. OK, kámo, totální ta, totální, hele, hele, udělám tady bait, kámo, on tady bude. Ne, není tady, je o vteřinu, kámo, o vteřinu a měl bych to, já tady nebudu brečet, protože to je moje chyba, já jsem ten špatný. Top 2, ale kámo, takovej kousek, kdybych to tam hodil, tak bych byl totální Mandiela, ale prostě jsem to nezvládl, kámo. Jsem noob, kámo. Tenhle ten puž je fakt hruza, kámo. Tohle to je jako bída, já se zblázním. Beru to a beru čáru, kámo. No, tohle to bude hard, kámo. Tohle to bude hodně hard. Musím tady přežít hlavně. No, a to asi v pohodě. Fuha. Musím tady zahrát takhle bokem. A teďka tady hodím 1, 2. OK, nice. První kill. Showdown. Ale bylo by to o kousíček. Bohužel, kámo, je to těžký. Řeknu vám to upřímně, čekal jsem to mnohem lehčí, upřímně. Fakt jo, kámo. Dobrý, zachráním ho. Nice. Tady máme jeden kill. Kámo, dívej. Ne, on se, jak se vyhnul. Tak to bylo šílený, kámo, upřímně. To bylo jako nečekaný za mě, ty kokos. Jsem myslel, že ho mám a vyhnul se fakt na poslední chvíli. OK, zkusím tady montáž. Montáž, OK, montáž. Hele. Montáž, no to byla polomontáž, kámo, to bylo hodně v midu. Každopádně jedem dál. OK, a dívej. Piu. OK, no tak nic moc. Jsem spíš anti-Dynamike main, bych řekl. Anti-talent na Dynamike, ale dobrý, máme kill. OK, predict. No, co si budeme, bylo to omylem. OK, to proti Mortisovi se mi ale hrozně špatně hraje. Schválně mi napište, jako, jestli to je normální u toho Dynamike. Máme jeden kill, nice. Ale to si mi tady úplně nechce fightit tohle. Prosím, nice. Ne, zabil jsem. Kámo, mohl jsem se takhle zabít sprostě. Dobrý, kámo, ale já se takhle sprostě zabil. Tak to byla hrůza. To je velká nevýhoda toho Dynajumpu. Možná bych fakt jako potřeboval, bohužel, top 4 možná. Velká bída, hraju fakt jako, ale mám 5 kilů, aspoň jsem se snažil. Musím říct, že mnohem víc mi teda jdou, kámo, ty brawl boly, to jako určitě, fakt, koukejte, jo. To já jako musím určitě říct, že tohle jste mnohem lepší, kámo, mnohem lepší, fakt jo. Dívej, tady to úplně krásně dáváme, úplně krásně, oproti jako tamtomu, těm showdownům, tak tohle jste parádička, kámo, tohle jste parádička, ale jako Mortis furt brutální counter, kámo, brutální, ale naštěstí, aspoň trošku zvládáme. A já od teďka budu hrát jenom brawl boly, fakt, tohle se nedá jinak, okay? Beru tady míč, kopu a pojďme, donese, frajer donese. Let's go! Máme to tam, hnedka pěkně goleček, krásně zahráno, tady jsem to stunul, ale bohužel jsem se odpálil. Přemýšlím, že to dám fakt pryč, kámo, ten Dynajump, nevím, jestli to úplně potřebuju. Každopádně dobrá hra, kámo, plus 8, jde to nice, ale těžký brawler, mám s ním starosti. OK, chytneme ho tady, kámo, to mrtvý. Hele, 1, 2, 3, tady udělám díru jako blázen a můžeme kopat vážení, tak jo, tohle je upřímně fakt dobrý, kámo. Tady to mi to i docela jde, kámo, co si budem, ty jo. Tady mi to docela dobře. Hele, takhle si hodím, nadhodím si, Mortis si zabiju na predik, kámo, nice, už jsem se zlepšil, zase nemůžeme říkat. A máme to co dělá? Dobrý, kámo, no já jsem se lekl, co to bylo, proč to udělal? Já to moc nemám rád, když to někdo dělá, kámo, tohle, to, co si budem. Ale dobrý, nevadí, máme to, nice. A máme plus dalších 8, takže 66, ojojoj, škaredé číslo. Tohle to vypadá jako další top 2, kámo, ale připadá mi, že ten Dynamike je fakt hrozně tě na nauč. Fakt hrozně, musíme zabít ještě tam toho Bubu. Když zabijeme Bubu, tak tady budeme moc něco vymyslet, ale kámo. Já jsem ho trefil, kámo. Let's go, zabiju ho. On ho tak to si děláš srandu, tak tohle to je jako brutální ten. Tohle je brutální fail. Zabijeme toho kita. Zabijte toho kita. Ne,
tak tohle je fail. Tak to nechápu, jak se mohlo stát, kámo. Půha, nevadí, jdeme další, nemáme ztracený win streak. Kámo, nice, další top dvojka, ale kámo, tohle to nevím, jak zvládnem. Hele, ho trefím? Kámo, kdybych ho trefil, a bohužel. Dynamic je, kámo, prostě postava těžká, no. To se dá dělat, ale máme druhé místo, což znamená, že máme teďka, kámo, skoro 25, takový kousek od 25. A jakože Dynamic je zatím asi nejtěžší brawler, kterého jsem pušoval. Upřímně, asi nejtěžší, opravdu. Je nová mapa na showdown a teďka je, taková midečku, no, co se dá dělat. Bohužel, vidíte, že to točím fakt pozdě, kámo, takže snažím se to dodělat co nejdřív, ale kámo, Dynamic je fakt zatím nejtěžší brawler. Napište mi schválně dolů do komentářů, co si o tom myslíte vy, jestli podle vás je Dynamic těžký nebo lehký brawler, protože podle mě, kámo, je to fakt nejtěžší na naučení, těžší než Mortis, každopádně, jestli tady dáte 1500 lajků, tak já se to pro vás naučím, tady tu postavu, půjdu opravdu na rank 30 za Dynamica. Teďka těch ranků 30 mám docela dost, myslím, že 12, ale prostě hledám nějakého ideálního kandidáta na další rank 30, takže mi schválně napište, jestli chcete třeba tohle vidět na rank 30. Mám už docela dost rozpušovaných brawlerů na rank 30, kámo, takže to by bylo cool, no, kdybychom to dali. Tady máme úplně šílenou mapu, ale to jako musí uklidnit. Kámo, pojďte, tady můžeme zahrát. Ne, chytl mi ho, ne. Kámo, nice, zabili jsme. Kámo, bacha. Hele, to zahrajem. Bum, mám to, kámo, nice. Tady to zahraju, to si vezmu. Hele. Už je úplně v pohodě se, kámo, tohle je krásně hratelný. Koukejte. Jo, oni teďka neví vůbec. Hele. Hrajem v kedu. Tady to rozhodím. Mám jednoho. Kámo, ten Jin to nemůže sám zahrát, dívej. Kámo, ještě jsem hodil docela dobrý predik. Jdu tady pro tohle zpátky. Kámo, docela jsem se do toho Dynamica už vžil, jo. Neříkám, že ho umím dobře, a je to mnohem lepší než předtím, teda musím říct, jo. Upřímně. Předtím to byla docela bída, teda, jak jste viděli. A teďka už je to docela v pohodě. Tady docela i předměřuju. Hele, trefa. Hele, hnedka jsem trefil. Kámo, nice. Docela dobrý pokrok, kámo. Za mě docela dobrý pokrok. Schválně zhodnoty do komentářů. Já vím, že tady moc toho nevidíte, protože já se snažím to udělat fakt co nejefektivněji. Máme tady poslední hru do 25, kámo. Mega se těším a uvidíme. Kámo, poslední hra do 25, jako tady tohle je hodně napínavý, kámo. Tohle je hodně napínavý. Ojojojojojojojoj. No, kámo, tohle to potřebujeme zahrát a máme to, ale jestli nezahrám, tak je to prostě smůla, no. Máme proti sobě docela těžké brawlery. Musíme to hrát hlavně chytře, hoši. Kámo, on na mě skočil. Pomož mi. Brácho. Tam je hrot, divi, to zabiju. Kámo, nice. Tak jestli tohle zvládneme, tak to je mega pokrok. Hele, tady to zvládneme. Utlačíme ho. Hodím tam ještě ten. Dívej, pinknu ho do zóny. Kámo, to bychom mohli zvládnout. Nice, top 3. Pojďme. To musíme zabít, kámo. Hele, upřímně si na to docela věřím. Máme 10, kámo, a z 10 si myslím, že už to bude krásný, kámo, upřímně. Ale ojojoj, je tam stun, je to špatný. Jsem taky ve stunu, dobrý. Showdown, máme to na 100%. Nice, kámo. Tohle to už vyhrajem. Děláme tady nějakou montáž, asi už tady nic nevymyslíme, podle mě. Ale můžeme tady hodit predik. Je to tam, kámo. Nevěřil jsem tomu, každopádně jsem se ho konečně aspoň trošilinku naučil, kámo. 25 na Dynamica, je to tam. To znamená, že kdybyste chtěli, tak můžeme dát někdy i rank 30. Je to na vás, ale fakt tady tohle to trvalo strašně dlouho, než jsem se to trošku osvojil. Napište mi dolů do komentářů, jestli vy máte rádi Dynamica, a mějte se krásně. Čau.